svět. Kdo chce, ten může přemýšlet, však ne každýho jeho obsah vidí. Že je to návod praktický a asi platí navždycky. Rozhodně má širší využití. Aleluja, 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 aleluja. Ten předně bychom neměli furt líst do cizích postelí a lhát a rvát se, i když se to nedá. A udávat svý sousedy, mít chuť na jejich obědy, taky je to ostuda. Možná si zaspomenou, že moc práce je duši žrout a že je dobrý sednout si a zpívat. A možná